prioritu na mid lane. Drak se právě teď spawnuje, Maestro tady pokládá kontrol Vardu, tohle jiné endorzóně nebudou chtít pustit. To je pěkná výverzbo. Ale nádherná, která odděluje Koudice s Yellowem od celého týmu, ale sleduj to CC, který dostává staník. Ten musí zapnout své stopočky, Yellow tady bojuje s Dinrokem a Glatchem, nakonec umírá první staník a i ne, jdou pokračovat dál. Sleduj Koudice, Koudice nemůže umřít, flashuje ještě dopředu a zvládá. Ještě přežít Dinrok, zapíná své stopočky, double kill pro něj, Drago jde řezat, ještě Nautila, Deepy musí zachránit tým Vikinge Creek, Glatch s Dragem. Jsou dva hráči, kteří přežili tenhle strašně dlouhý fight, ve kterém se to dělo fakt strašně moc na spoustu místech, já už se těším na to, až to budeme moct vidět ještě jednou. Ale teďka jde ještě o to, soulu. Aby to Deepy zvládnul, Glatch má tu výhodu, že si může počkat se čtvrtým shotem, no a to je ono. Glatch tady secure Drakea, Deepy ještě odevzdá jeden kill. Major D by se tady měl dát pozor na face check. No a tak nehodí, Zeusák ho stihne naflashovat, tohle je rychlej kill pro Dark Tigers. Pocok ale trefuje další spír, tady přichází teleport a je to tady zase odpověď od Inside Games, ty prostě nespí a i když DTG našli jeden odchyt, sorry, ale Inside Games zase našli odpověď, zase nenechali nic zadarmo a zase přejíždí Dark Tigers v jejich vlastní hře a já bych tuhle tu hru fakt hrát nechtěl, ty zkušenosti znovu, co má Major D, jak hraje Pocok, to jsou tak výborní hráči. Ale to bude ještě odkryt na Cybernoxe. To by možná nemuselo stačit, i když, kolik je tam těch životů, tak to bude stačit, další kill. A Evok ještě přichází, po co si flashne, ale Evok by možná... Ale Gox jde dopředu a Neon dokonce flashuje na Hira, tady je tak Focus on Dive, ale výborně, tady Rufus nachází knockup a to je double kill pro Hira. No, tak to je tragédie, to je tragédie, 3-1 a Rufus si tohle z toho hodně hezky pohlídal, ale... Tady je Garv, který čeká ještě na cooldown své ultimátky, jeden knockup přichází, Piok má k dispozici flash, ale to je všechno, co má. Keve skáče směrem do Ordna, no a Vysek to hledá, ale Sufo nachází výborný knockup, sleduj ten damage, Dread tam chytá shockwave, Ordno, výborně a Dread vyšel pryč s Kindred Ultimate a tohle je obrovská chyba, tohle je fight, který Sinners vyhrávají. A dost možná je to ten fight, který tak nutně potřebovali. Proto, aby získali Elder Drakea, proto, aby získali Barona Nashora a proto, aby získali hru. Ordno ještě recalluje.